jste znalcem žen. Cítíte se tak? O ne. Znalcem žen můžou být toliko ženy. Žena má mít mocnou zadnici. Jsem to souhlasil. To je krása, to je obrovská žena. Podívejte se, jak je krásně velká. Ty budeš moje panovnice a já se tě budu bát. Výjimečný člověk se vždycky cítí sám, lásku. To je blbost. Bylo to krásné. Říkala, jestli bych vám mohla pomáhat a něco se od vás přiučila. Mohla bych pro vás pracovat? To tady dlouho nebylo. Tak pojďte, budeme pracovat.